Tož zdravím kolegy řidiče. Chcete návod, jak si betelně pokazit sobotu? Tak na to mám dneska hnedka tři dobrý fóry. Za prvé dostal jsem ráno na 10.02 vůz 11.06 a hnedka je samozřejmě zrychlováč, 20 kg cedulí a hnedka na nových sadech vypadly brzdy, jo? Nepomohly brzdíče, všechno se rozbrzdilo, lítal jsem kolem vozu celé spocený. Hodila se do pojistek, že? Tam se nenašel taky nic. Tak až dojeli dispečeři, tak jsme to museli celé rozbrzdit, že to nešlo, smrdilo to. A posunuli jsme to před hlavní poštu jako na odstavení. No, pak mě dovezli výměnu. Vůz 1040 k otázku, to je rozhodně teda lepší, že to má tabla. A i když ta výměna dojela včas, jo, kolega, tak mě to prostě nenachystal mi tam směr, jízdu, jo, službu. Tak jsem do toho sedl, celý ještě špinavý, spocený, a vodil se na Maliňák, jako se služební jízdou, že se tam měli zařadím, jo, jak jsme zvykli, jo, prdlej. To už jsem měl ale stát na hlavním nádraží na spojení, a jedna starou osadu prostě po spojení, takže jsem vlastně ujel. Tak to byl druhý zvonek. No a třetí zvonek se mi podařil tady na staré osadě. Jdu si konečně zalít kafe do sodobaru, jak to tady znáte, automat na kafe tady nemáme, protože to tady furt někdo vykrádal. No a místo horký vody jsem se tam nalil studenou, protože horká neteče, takže chuťovka, píšu to zase do výkazu. Že na staré osadě, zás neteče horká voda sodobaru. Zalít si kafe studenou, rovná se hnus pro řidiče. Takže doufám, že se to dneska nepovede i dalším. Zkusím to zavolat na dispečing, jestli nám to opraví. Takže pěkná sobota. Ještě, že mám zítra v neděli zálohu. Tam to bude aspoň s tím kafem.